Jivil, tady jsou nějaký fans, tady jdou dneska na Mejdan. Jsme ve Smržovce v Edenu. Vlastně tady je velký peklo, velký street fight. Tady jsou asi 14 letý lidi, kteří to budou řešit. Pojďme se na to podívat dál, protože bude to Mejdan dneska. Jdeme rovnit. Dreaming, dreaming, you don't really know about nothing, nothing. Tell me what you know about the night terrors every night, 5 a.m. cold sweats waking up to the sky. Gonna be gold, hey, I'll be fine once I get it.